29. března a za sebou máte dvě krásné zlacené sochy, které jste nám přivezla do Muzea barokních soch Poludimi. Sochy jsou z Hostinného, tuším z děkanského kostela v Hostiném. Vpravo teď stojí svatý Jáchym a vlevo svatá Anna. Vy jste ty sochy restaurovala, je vidět, že jsou jako nové v vozovkách, takže co všechno se na ní dělalo? No, restaurovala jsem je. Tady vy říkáte, jak nové. Jde o to, že to zlacení je skutečně rekonstruované. Byly sejmuty všechny nepůvodní vrstvy. Bylo dokázáno, že v minulosti, v období baroka, ta nejstarší úprava bylo zlacení, a protože jsme chtěli prezentovat nejstarší barokní podobu, tak jsme se rozhodli vlastně k tomu plošnému zlacení v minulosti všech zlacených částí. My víme, že spousta těch soch, které jste vyrestaurovala, měly různé nátěry z různých období. I tyto byly natřeny takovými nějakými hrubými barvami? Bez počtu nátěrů, speciálně na těchto sochách, se snad vystřídali všechny barvy, které si dovedete představit. Takže jste měla poměrně hodně práce. Největší práce byla s tou poslední vrstvou na originálním podkladě, velmi tvrdou, starou a silnou křídovou vrstvou. Takže pane Jirásek, co nás tedy čeká v neděli? Tak v neděli máme zahájení turistické sezóny u nás v Muzeu barokních soch. Bude zde program celodenní, jako je obvykle, pro celou rodinu. Pro děti jsou připraveny kreativní dílničky, budou si moci vyrobit moranu, protože vlastně tuto sezónu máme pojatou v jarním duchu. Děti nám i pomohou otevřít sezónu jako takovou. Mohou se i těšit na pohádku, loutkové představení souboru Ahoj. A pro starší návštěvníky zde máme připraven komorní koncert, který bude od 5 hodin. Jedna z nejhodnějších maminek s lidmi, protože vy chodíte pravidelně s dětmi na různé akce. I dnes jste v Muzeu barokních soch na zahájení sezony. Vidíme, že v ruce máte nějakou loutku. Co tady dneska děláte? Děti tvoří, to jsme si všimli, a to už je první práce její. No, děti dneska tvoří morany. To jsou takové loutky nebo sochy, které se na konci zimy zapálí, hodí se do řeky, odchází zima, přichází jaro.
Zatím nám z toho dneska vychází spíš takové červené karkulky, ale hlavně, že děti tvoří. Co na to říkají děti? Co na to říkáte vy na takové akce? Je to super, my si už dokonce hlídáme, když Muzeum barokních soch otvírá na jaře sezonu, tak si to hlídáme. Dneska se nám to i hodilo, že jsme přišli. A na ukončení sezóny to si také hlídáme, je to super. To bylo zase něco, to jsme tvořili z dýní na podzim, takže my takové akce vítáme. Vy jste museli stávat velmi brzy, je letní čas, posunulo se to, den je o hodinu kratší, a přesto už jste stáli frontu. No, my jsme stávali skutečně velmi brzo, protože jsme ještě před touto akcí byli na ranní mši, takže dneska jsme za ranní ptáčata. Vy musíte být nesmírně spokojen, už před 9. hodinou začali docházet první lidé. Dělá mi to velkou radost samozřejmě, protože už opravdu před 9. tady už byli první návštěvníci. No, já rád neděl spím, tak se ještě skupuji. Je, tě se otočí na druhou stranu. Já jsem asi neměl spát, já jsem asi měl hrát pohádku. Tak jsem měl hrát pohádku, to by tady museli být děti a dospěláci. A ty umějí zpívat, tak to zkusím. Tralala. Jedno dítě a žádný dospělej. Tak to zkusím ještě. Lalala. Tři děti a jeden dospělej. Tak to ještě vyzkouším. Lalala. Půl autobusu, tak to zkusím ještě. Ralala. Tak bych to viděl, jestli nemá nějakou takovou pohádku, aby konečně bylo teplo. Říkáte, chcete teplo? Že jo, chcete taky teplo? Já teplo. Tak jsem rychle napsal pohádku o tom, že vám to neprozradí. To uvidíme. Ale už máme zlatý deště a to znamená, že to za bude snad velký jaro, velký teplo. Ale ta pohádka začne, já vás radši něco upozorním. Občas v mých pohádkách vystupuje postava, která má rohu, a to je čert. A vy se bojíte čertů? Jo, to znám. Ne. A pak bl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 
ať se na to takhle vrze. Budete koukat přes prsty a nebudete brečet, jo? Jo, tady, jo, tak já. Ble, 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 ble. To je trumpeta, to se mi hodí. Takže já přinesu tu korenu. Dám ji sem místo mě. A zkusíme, jestli tyhle ten hloupý čert... Kožmaru! Co je, čerte? A kde se sejdeme? Tady přece. Jo, tady, když já vím, tak já jdu. Ble, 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 ble. No, za to dopovím. Takže já zkusím přinést tu morenu. Dám se místo mě a uvidíme, jestli to čertisko odnese tu morenu do pekla. Co říkáte, mám to zkusit? No, když odnese do pekla, tak máme naději, že přijde to jaro a že už bude slunečko. Tak já to teda rychle zkusím. Košmarku? Co je, čerte? No a kde se sejdeme? Ble, ble, ble. Děti, kde se sejdeme? Přece tady. Jo, tady, teď já to vím. Ble, ble, ble. Jo, tady, jo, tak já. Ble, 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 ble. To je trumpeta, to se mi hodí. Takže já přinesu tu korenu. Dám ji sem místo mě. A zkusíme, jestli tyhle ten hloupý čert... Košmarku! Co je, čerte? A kde se sejdeme? Ale tady přece! Jo, tady, když já vím, tak já jdu. Ble, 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 ble. No, za to dopovím. Takže já zkusím přinést tu morenu. Dám se místo mě. A uvidíme, jestli to čertisko odnese tu morenu. Do pekla. Co říkáte? Mám to zkusit? No, když ji odnese do pekla, tak máme naději, že přijde to jaro a že už bude slunečko. Tak já to teda rychle zkusím. Košmarku? Co je, čerte? No a kde se sejdeme? Ble, ble, ble.
Děti, kde se sejdeme? Přece tady. No tady, když já to vím, blablabla. Tak já jdu, ještě do těho zbudní. Ble, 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 ble. Tak děti, teď buďte chvilku tady potichu. Já jdu rychle na tu horenu a pěkně tady postavím místo mě. A budeme se strašně, strašně moci, budeme strašně moc, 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 moc přát, aby ten čert odnesl do pekla a tady bylo už jaro. Tak jaro hledám, jo, tak počku nebude. Kdepak je moreno, kdepak se schováváš. Ble, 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 ble. Děti, Košpárek už přišel. Ještě ne, tak to si ještě skočím do zvuky. Ble, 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 ble. A už jsem tě našel, jedna moreno. Tak pojď hezky, je. My už chceme mít jaro, chceme mít sluníčko, teplo. A tě pošleme, ne po vodě, ale přímo do pekla. Je, děti, tak jsem jim našel. Co? Pěkná, co? No ale porád nám tady drží tu zimu. Tak, já ji takhle tady postavím. Tu se rychle schovat a uvidíme, jestli nám ten čer tu horenu ponesne do pekla. To bude lepší než po vodě. Tam aspoň v tom pekle pěkně schoří. Ale já se radši schovat, aby mě ten čer taky neodnesl. Tak, schovám se a uvidíme. Jo, pozor, já jsem je. Čertisko už se blíží. Ble, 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 ble. Hej, Kašpárek už je tady. Tak ve Šparku půjdeme. Ale já nikam nepůjdu. Počkej, ble, ble, ble. Vždyť jsi mě to slíbil. Tak si mě musíš odníst. Odníst? Ty si myslíš, že tě neunesu? Byl ve Šparku. Ty jsi nějak vyrost. Já si jen hodně polívky. Aha, takže půjď hodně polívky, tak budu takhle velký. Budeš těmtý, to budeš. Tak jo, tak já začnu jíst tu polívku, bych byl strašně velký. A teď si tě hezky odnesu do pekla. Tak já už se těším. No jo, tam budeš mít teplo. Je, ve Šparku, ale jsi nějaký lehký. Já jsem držel dietu. Aha, aspoň se s tebou nezapotím. Tak až Šparku, poletíme do pekla, tam se ti bude líbit, už se těším. Tak pozor, letíme do pekla. No, je to pohádka, vám na konci každé pohádky zazvoní zvonec, aby byl pohádky v kanec. Já jsem to poplecoval. A ono to je zazvonil a pohádky je konec. Tak co? Nezávěli jste se? Ne, tak to jsem rád. A co myslíte, když ten čert odnes tu morenu asi dostal co? Na prvítko. Dneska zahrajete? Tak my vám dnes zahrajeme průřez našeho repertoáru, což znamená výběr z klasické hudby i z hudby populární.